a jede prdel Bystroš! Já jen si jej! Pero, ty pičo, ty chlupy! Jedem, pojď do vás tě, jo! Pojď! Ježišmarja, pěkný tvrďák! Yeah! Buzíci jsou tady! To bylo ono! Vážení překupaní snoubenci, vám milí majitelé nepřeberného množství pohlaví, vítám vás v tento teplý slavnostní podvečer, abychom stvrdili manželské pouto mezi ženichou a nevěstem. Dále zde vítám jako zástupce politické reprezentace Komity české ekonomiky a strůjce stoupajícího ekonomického půstu, soudruha Filaju, soudružku Patárnovou, pro jistotu ještě Adamovou, udávající hnědu, pardon, úžasného hrdinu, válečného veterána z pískoviště, soudruha Hnipavského, Svobodna Škrlova. V neposlední řadě vítám i nejvyššího ideologického pracovníka, zasloužilého proktologa a strážce pravdy, soudruha Eisenpéra. Ženicha a nevěst prohlašují, že znají vzájemně svůj zdravotní stav i se všemi jeho hororovými abnormalitami. Pokud jsou někomu známy skutečnosti, pro které by se tento sňatek neměl uskutečnit, nech je uvede nyní, nebo ať mlčí na věky. Co je to tady za tvej slipu? Podívejte. To bude asi duch mé milované Evropské unie. Co se to právě nemá? Ten spolek análních predátorů žádného ducha nemá. O tom bych musel něco vědět. Já jsem kurva Bůh. A svou odplatu budu vám zaměřit na tvoji, které jsem stvořil. A já tě vyřídím pěkně po bolševicku. Napíšu o tobě štvavý článek na svým webu, uvidíš. Napíš, jen si toho rozrušení tě rozmazejme, kam ty idiote. Mě se nesmíš vysmívat. Jsem těhotný a chytrý. No to jsem si teda všedl. Tak si tady hlavně neusel. Ať nám to tady nevykáhneš moc brzo a stíneš to dorosy. Kdo je vlastně otcem polotního zázraku, co? Já! A jsem na to hrdý. Drž hlubu, ty hyťofichu. Nevzpomínám si, že bych se teda něco ptal. Pane bože, proč ty se nám vlastně sereš do toho, že chceme vdávat starýho Bruny? Stejně si budeme dělat, co chceme. Tak to sotva. Ty jsi už ho dokončil s tím tvým slavným dnešníkem, brti drahoře.
starý Vandruny, jsem totiž stvořil obrazu svém, jen se podívám. A ty Vruna silu, přestupíš, si poseblí teplým duchem, sejím z tebe toto prokletí. Mezi váma, ale... Trochu jinak, tak doufám, že vás to úplně nesere. Ty brý!